Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videjka. Dneska začínáme trošku dřív, abych vám všechno mohl vysvětlit, protože tady máme další giveaway, protože jsme partneři z Riot Games, za což vám děkuju, protože nikdo jiný než vy a já za to nemůžeme, takže vám aspoň takhle můžeme poděkovat. My jsme Riotkáci naposledy 20 kódů, teďka to udělali trošku jinak, protože já jsem jeden z těch kódů se musel použít, protože nám to neodemkli teďka, takže jeden z těch kódů jsem si musel použít já, abych měl ten skin, abych vám mohl natočit, takže máme 19 těch kódů. Ale já vám řeknu, jak to teďka bude probíhat, jo. Pět kódů si rozdáme u tohletoho videjka. Uděláme to jako vždycky, my tady vždycky rozdáváme kódy nějakým způsobem. Ten se bude dobře namakaný. Nějakým způsobem, aby jsme nějak jako dali těch pár kódů nějakým mainům, takže po tohleto videjko, tady u tohle videa vyberu pět kódů pro nějaký mainy nebo pro lidi, co budou mít aspoň nějaký point na trendovi, takže mi dolů do popisku asi těžko, do komentáře mi napište EUNE, EUV a váš nick, podle toho, kde jste EUNE psát, asi ani nemusíte, jestli jste na EUNE, tak mi to ani psát nemusíte, protože to beru už jako takový základ, tam je většina asi z Čechů, takže psát nemusíte. Pokud jste na EUV nebo někde jinde, tak mi tam ale napište, že to je West nebo cokoliv jiného. Nicméně, a hlavně tam napište pointy, jo, ale vymýšlejte si, protože ty pointy stejně vždycky kontrolují, takže úplně jedno, jo, pěkný. Pěkně mi tam ten minion zablokoval. Ty pointy si nemusíte vymýšlet, protože já to vždycky čekuju, takže nedává vůbec žádný jako smysl, aby tam někdo psal prostě, že má milion a přitom bude mít 5000, jo. Stejně to zjistím, takže je to úplně jedno. Jinak ty další kódy potom budeme rozdávat u dalších videí, jo? Takže sledujte videjka, u dalších nějakých 7 videí nebo u kolika budeme rozdávat další kódy, takže je určitě na co se těšit. I kdybyste náhodou trendu nehrál, tak tenhle ten kód je podle mě, nebo tenhle ten skin je takhle. Já už jsem ho dneska jednou hrál a tenhle ten skin, ty mě do ní mě normálně trolej, tak tenhle ten skin se mi líbí, nebo tady ta chroma se mi líbí strašně moc oproti tomu klasickému skinu, což ne vždycky jakoby říká, ale tady ta chroma se mi líbí v tom, že ten červený Blood Moon klasický má i na hlavě strašně moc červených jakoby věcí a ten skin to nedal do zelený, ale dal to klasicky do bílý, takže není to jakoby. Mně přijde ten klasický Blood Moon strašně přeplácený, já nevím, jestli se mi to jenom jakoby zdálo, nebo jestli je to pravda, ale no. Můžu říkat ještě, nebudu. Nebudu říkat ještě auta, tak nevadí. Kou mají vlece, sila se, no tak to pojď ještě koškat a potom teda. Ale kluku, prosím tě, máš to? Vždyť ty nemáš kamaráde Ignite. Vždyť ty nemáš Ignite. Měl umřít. To by měl umřít. Zrovna jsem chtěl říct, to by měl umřít. Neměl jsem se mohl podívat tu na začátku, jak jsem tady hodně mluvil, tak nás to málem stálo život, protože jsem si nesčeknul, jestli má Ignite. A pak jsem kvůli tomu jakoby začal utíkat dozadu a to bylo docela víno. Počkejte, já nemám ten. Já dám jenom tohle, ono se nám to začne pušovat. Necháme to tady a zmizneme tady o tak. Tohle teda bylo docela jako docela štěstí, no, co si budeme. Co si budeme nalhávat, dámy a pánové. Boskneme toto. No, kašleme na to. Tak, zmizneme, jdem si koupit to. Pana Garana, co si pro tím vezmu? Esensku normálně? Asi dáme esensku. Mě to ten týpek ještě si napušoval, tady ještě možná zůstanu. On ten týpek naproti nebo to skvěl, tak rychle jsem zůstal takovou dobu. Já tady ještě zůstanu, já to nemusím úplně hrotit. Já myslím, že možná mohu udělat nějakou ptákovinu a zkusit nás divnout nebo tak, což by nebylo úplně špatný, jakoby. To by mi absolutně vůbec nevadilo. To by mohlo udělat, co? Ale nech se klidně nahitovat, kamaráde. Protože to je mi úplně burst. Já tady zůstanu, co jsi ty koupil? Mana Crystal. Nebylo lepší si koupit třeba boty? Nebo něco jiného? Bylo fakt vhodný si koupit Mana Crystal na Garena, kluku? Já vím, že občas jako kupuju strašný blbosti, jo? Jako občas udělám fakt jako úplně jako neuvěřitelný ptákoviny. Ale jako tohle je teda zajímavý, no. Ten týpek mi teďka rozhodil sandál. Jinak u těch dalších videí zase budeme rozdávat klasicky ty skiny jako náhodně, jo, takže se nebojte, mám tady sila se. Takže se nebojte, že byste neměli šanci potom klasicky, nemusíte mít žádný pointy. V tom kódu ten kód samozřejmě potom obsahuje Trendamera jako takovýho, ten základní skin toho Blood Moon skinu a tuhle tu chromu, jo, kdo by náhodou nevěděl. Takže tak jako vždycky vlastně až u toho sila se teda tam byla malá výjimka, protože tohle bylo blbý, no. Tohle bylo blbý, jsem měl odejít, já jsem si myslel, že ten týpek tam nakonec nejde. On to tak jako malinko vypadalo, že tady byl a pak zase odešel a on se vrátil zpátky. Kdybych zareagoval rychlejš a nebudu zase podle mě o toho skinu, tak jsem to možná skill. Já tady sám sebe normálně zabijím, víte co já udělám? Já to vezmu takhle. Budeme dělat, že nepotřebujeme cooldowny a zkusíme to takhle tam kopnout. Možná by bylo lepší si vzít boty a nějaký potky a kontrolku, ale nebo ty cooldowny aspoň, ale kašleme na to, máme na salámu, ale. My jsme tady ty kůle, tak taky máme potky a to. Takhle nemám vůbec, takhle mám BF, že jsem si prodal moji jedinou potku vlastně. Honzo, já nevím jako, ale se to ještě nějak jako rozbíjá, jako jde ta BFča, takže možná, že by tam ještě něco padlo. On mi ten kluk ani teďka neskyla pušovat, on vede o 13 jezek, to je docela. Co se dá dělat, kluku?
Co uděláme? Půjdeš tady do mě nebo ne? Za 15 to? Za 15 máme znova Ignite. A hlavně je dobrý, že máme turnu, která když plácneme Ignite, tak nám to dá speedy až někam do AD, takže to já jsem úplně počkej minion, nezůstaň tady s náma. A to tady asi možná nechám takhle. Počkáme si na ně, tak já možná na portí, ale tak já bych s tím normálně počítal. A nebylo by to vůbec špatný, abys to spál, co? Já potřebuju šestku, já hlavně dokud nebudu mít šestku, tak se tady nechci moc jako promenádovat. Hlavně se tady bude znovu ten Silas, tak mi asi normálně hrát bez něho. On neprotí, OK. Tak si počkám, jestli se někdo dopláca, tomu to mohlo asi rovnou napušovat, když už jsem viděl, že ten týpek neprotí zase a znova. Že to má úplně totální na salámu. No, ten Silas už začíná být trošku chvíle, už má 3-0. Nevím, jestli je to úplně moc pozitivní. Tak já mu to stejně napušuju celý. Takže je to úplně jedno. Že jo, pane. Čekal jsem teda, že bude štítovat, ale když teda nechceš, mě to je úplně jedno, kluku, mě to je úplně buřt. Jsem zvědavý, jestli to všechno plázituješ. Ale vedeme opět CSK, myslím, že bychom mohli být jako even, jo? Myslím, že budeme na stejno. Dobře, nebudeme na stejno, ten týpek jako se tady jednou protočí s tím bejčkem, budeme všechny úplně miliony, že jo? Ještě má stejně šestku zase, klasický, no jo, kluku, no jo. Jsem doufal, že tam bude postavit, abych mohl aspoň ten místo Ečka. Ty máš na midu 5 CS, kamaráde. Jsem se smál. Smál jsem se tady jako Garenovi, že si postavil jako první mana krystal. Já si myslím, že Pegasi ale nějaký malý level, že byl. Že to je nějaký jako nováček, jakože smát se mu samozřejmě nebudu, ale 5 je hodně málo. Do pytle. To si zase nechá tady roz. Ty brdě, on má pořád 5. No tak to budeme hrát ve 4, no. To budeme hrát doslova. Já to nemyslím špatně, ale to budeme hrát určitě ve 4. To je prostě, to tak prostě. Ojojoj. To bude hodně blbý. To bude hodně blbý, on nebude mít damage. On nebude mít žádný damage. Oh my god, co ty kluku, jak dám takový kupředu. Ty doboje kupředu, ty seš taky normálně blázen. A co? Nás podá křičí šuhaj. Až takhle. On se to ani nehne. Pytlo, on se to ani nehne. On to má bognutý. No za chvilku vyskočí, že má 100 CSek. V pohodě. Nějak samozřejmě, ale vidíte, že nám je to úplně jedno, když začínáte hrát loko, ale jako chtělo by to mít aspoň jako 30 CSek v desátý, no, i když se jako vůbec nedaří třeba, protože tohle jako bude hodně těžký. Tohle je, jak kdyby se vyhýbal CSku, ty brdio. Jde vůbec mít jako 5 CSek. Ona si stojí jenom pod věží, no, ona si jako nechodí ani ke minionům. Tam on ještě skoro zabil, on by ho s 6 CSkama skoro dokázal zabít. What the hell? Jako minulou game, když jsme hráli Trendu, tak jako jsme měli na midu 0-10 týpka, jo? Takže už myslím, že horší to být nemůže, prostě horší to být nemůže ani náhodou. Ale tohle není dobré. No hlavně ještě na midu, že oni jsou všude dia nebo něco, takže tam to není fajn. To je jak, Silas tady znova oxiduje. Hlavně jak mi semka nechodí s tou Lux, ale si myslím, že by byl free kill teďka. Ne sice šestka, ale on tam tady probíhá, jako pobíhá po džungli a tak se asi otočil, on už asi odběhl. A z toho proč jsou tu overdi, no, protože já mu nevěřím. Já si myslím, že ten týpek by normálně tady dokázal skočit tudy a tady mi přijít zase od spoda, protože jako já nevím, já si tam pro jistotu dám, ale máme úplně na salámu. Nechci se potom divit, až mi semka tady přilítne kluk jeden. Co ty, budeme spolu jako fightit nebo nebudeme? Já si myslím, že fightit spolu úplně nechceme, protože ten týpek mě podle mě jako vypne, no. Ale 1-8. To je podobně jako předchozí game. Až na to, že s tím rozdílem, že tuhle tu točíme. A nevím, jestli je to jako jaký, nevím, nějaká karma za něco. Nevím teda ještě za co, jo. Nevím teda úplně za co. Nechci lhát a kecat. Ale zatím to nevypadá úplně kvalitně. Ty brdě, ale 7 CSek. Oh my Jesus, ojojojojoj. To blbý, no. Je to poště, já jsem si odběhl nějak moc daleko. No mento, jsem myslel, že tady podělám všechny miliony zase. Potřebujeme ten attack speed, potřebuji si koupit boty, tohle to je takový jako, nevím. Nic neděláme, strašně malý attack speed potřebujeme. Já si vezmu ty boty attack speedový a zbytek máme na salámu. A jak to stojí za to, a víte co bych možná to, když padneme tu esensku, tak vlastně můžu. Víte co já vezmu, já to vezmu takhle. Jdeme.
A týbek to prostě jako tak, že o 10 CSek, 90 CSek, co mimochodem neviděl jako strašně dlouho, jo. A ten týbek je fakt nějaký 40. level nebo něco takového. A já tady asi ve hře level nevidím, že? Asi nemám šanci to nějak zjistit. Alebo nějaký nízký, 100% je nízký level, 100% prostě, jo. A no. Aspoň na to videjko bych si to asi měl hlídat, no, protože je docela blbý, když potom takhle pozveme. A ten člověk prostě, on z té hry taky nic nemá, že jo, když on tam prostě jenom stojí a dostává na farbu, ne, jak kdyby tam proti němu byly postavy dvě. On prostě nic neudělá. Jako s tímhle tím taky moc neudělá, jsem si myslel, že si na začátek vezmu do Runsbladeu. A že to tak jako úplně s ním tady vypečeme, což jsme s ním sice vypekli, jako měli jsme First Blood, jo, ale tím to tak nějak jako skončilo, no. To byl takovej jeden jediný kill a to bylo všechno. Od té doby si tady můžeme tak maximálně na sebe koukat s Gerdem. A to je vše. Já ho prostě nedám podle mě, nebo dám. Jako když si nás takovou, myslím, že když si nás takovou pasivku, že ho dáme. Já si totiž myslím, že ne. Jak to už ani nepustí. On týbek ví, že by mě dal. Teďka by mě dal, no. Teďka by mě určitě dal. Kluku jeden šohajácký, tě mám takový do útoku, jestli ti hlav... Ale ty vidí, jak kam se kapěk jemu vešli, ne? Že bychom si je dali, ne, si je stejně nedáme. Kuku, frizuj si to tam v pohodě, Hele, důležitý je, že máme aspoň XP, jo. To je jediná pozitivní, zase zapnuli tu jednu, jsem si koupil 3 ty potky. Jo, já jsem to když byl zvyklý nakupovat tím double klikem, tak jsem si teďka odklikal double klikem určitě potom to. OK, tady jsme si koupili jenom 3 potky, podle mě. 3 potky bych si fakt nekoupil, jako. 3 potky teda jako na trindu ještě, to fakt ne. To fakt ne, dámy a pánové. Oj, tak jsem se malinko jako bál, že by ten týpek jako chtěl jít, jo. Malinko to vypadalo, že dostaneme čouda tady. Víš co, já si zapnu ještě jednu fotku. Když máme 3 fotky. Hele, Gerne, pojedeme si tady takovou svojí to, jo. Pojedeme si tady úplně svoje, budeme úplně ignorovat toho velkoze. Kdo zabil toho velkozáka nikde? Myslím, že ty Verča, ok. Verčo tam možná snipnul nebo šel na bot, nebo já nevím. No to je jedno, to jsem prostě nějak jako že ne to nevnímal, jo. Já blbý, že mi vždycky dokázky aspoň to. Ježiš, mrdě. Zaprem si další potku. Tak si. Už se myslel, že bude mít killa. Ne, nebude mít killa. OK, v pořádku. Nic se neděje. Já jich potřeba, aby se ten týpek na mě rozběhl. A i potom neměla kvěčku, až tam semka půjde ta Eva. Která, nevím, jestli semka půjde. Jo, půjde. Ale na pingu, hele, ať se tam nejde dávat krabincu, když to ten týpek tady pušuje. Ať ho vypneme, tam má asi Verdu, že? Můžem. Ale... jsem myslel, že ho půjde. Jaj, tak jsem mu dal Ignite. No tak, teď nemám ani ten blbý Ignite, no. Lalalala. To nedáme. To je... Ach jaj, jsem myslel, že ho právě debe, no, jak jsem mu tam plesknul ten Ignite. A ztratili jsme Ignitus, nevadí, já tady tak zmiznu asi. Nebo můžem pušovat, zůstal tady ten týpek, ne, zůstal tady ten týpek, a ještě nám pušou ten mid. Mu tam ještě pustí Heralda, kámo teď má 0,5 a 18 CS, proč tam pušíš Heralda? No, aby to vyhrál, že jo, samozřejmě, že jo. No nevadí. To s tebou, kluku, ale pořád mám ultinu, berme to pozitivně, vím, že aspoň ty nemáš flash, když nic jiného, no tak to mi snad nedáš, ne, už. To už jako, mu to ještě ne to. Ty brdě, co tady budu dělat? Potřebuje pomoc, hele, to nemá smysl, to je, jako na ten inhibit to chtěl, aby to někdo defnul, ale jinak, jak by bylo úplně zbytečný tam pomáhat, no, bohužel, je to prostě tak, a to tak bývá i v normálních hrách, že prostě někoho musíte úplně vynechat, protože, jako nemá smysl pomáhat třeba, když má 0-5-0, krom toho inhibu, teda ten už fakt nenecháváte, jo, když jste v džungli hlavně teda, tady ještě někdo hodně trolí a, víte, že by mu nepomohlo ani ten jeden kill nebo něco, tak to fakt je úplně jedno. Aspoň ten nemix toho mohl dát. Akorát, že já mu to ečko, já de facto nemůžu udělat to, co se dělá za trendu, že? Že se k němu postavíte, no tak tohle úplně v pěty. Jaj. Jaj. Jsem na ním, já si potom ještě, já myslím, že kdybych na něj flashnul, jak mu to zrovna končilo, ale ne, to by to, ne, kecám, dneska bych to, protože ten turretit přišel až jako potom. Tak počkejte, jdeme si vzít nějaký helekrty, prodáme si tu kontrolku, kterou jsem si stejně nepoložil, protože mi přišlo asi zbytečný pokládat, nebo já nevím. To tam asi, taky umřeš kamer, počkej, to smok asi spíš utíct podle mě, ale Teďka umřeš taky.
No, jako začíná to vypadat docela blegě, jako jo. Nechci zatím úplně polemizovat o tom, jak to vypadá. Ale zatím tady tak jim teda vypadá úplně katastrofálně, protože co tam dělám za teďka. Co se to tady děje? Co se to tady děje, dámy a pánové? Já jdu. Jestli mi Honza něco čapne? Tak to máme. Jaj, jaj. Wow, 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 kde se tady všichni vzali? Kde se tady? Tak já už asi ne, What? OK, dobře, Trindu asi odkládáme na příště, Trindu asi necháme do někdy příště, protože na Trindoslava s takovýhlema hrama asi úplně jako nemám žaludek. Asi dnes toho chytla žluč za chvilku. Nebo já nevím. Tohle není moc fajn, takovýhle hry mě jako nebaví, no. To si nemůžeme, ale jsem asi viděl, já jsem asi viděl přes hrdu, ne? Já jsem je viděl, já jsem se jenom nedíval už. To já jsem je neviděl, bych je viděl na minimapě, ale já jsem se nedíval, takže. Já jsem byl zabraný v tom, že prostě pohoda, že tam někoho zabijeme, že tam byl na ten pajka. Tam ještě podávali všichni. Zmínil zeláci ušatí. No co se dá dělat tam? Tady tak jim asi úplně nedopadne. Ale hlavně ještě nemá ani boty, on prostě. Ale už má, bude mít za chvilku Luden, jinak chybí mi i ten můj tady jako Luisa, jo. Teda Luisa, no. No, ten Jard už má 2-1-3. Toho už asi nezabiju. Měl tady moc lásky, no, potom. Ten začátek jsme sice nějak jako dali, když to bylo hodně close, ten kill na něm. Kdybychom neměli jiné, tak ho nedáme ani náhodou. Má to smysl vůbec tady ještě pushovat? Má to tady nějaký význam, abych tady vůbec ještě zůstal? Takhle, ono nemá význam ani jako, nějak jako točit tuhle tu game, přijde, jo, ale zase já už, když jsem viděl tu předchozí game, jak vypadala, že kdybych tu točil a pak si řekl, že tu nebudu jako vydat a že natočím tuhle tu a tuhle bych nevydal, ale já do třetice takovouhle game asi nechci. Já si totiž myslím, že to. Hlavně si myslím, že teďka ten Garen jako já tady tak odcházím. Nenecháme se zabít ještě jednou. No tady možná bude ten Silas, ne znova, co? Moje tanky Silase dokonce. Už se nejezdí, nebo jezdí? Už začalo se teďka zase jezdit. Jak mu zvyšovali, nebo jako malinko měnili, jak mu dávali ten shield a všechno a zvyšovali mu damage na EV a takhle, tak. Má teďka smysl je tohle? Má smysl ho je teďka do tanka, jakoby. Mrežky, tady je ten jeden. Kdo tady byl, Pike? Skvělý, OK. No, co jsem položil ve, když jsem viděl, já jsem v tu chvíli, když jsem ji položil, tak jsem si všiml, že má na hlavě oko, že má ten letality item na odvrňování. OK, no. Co, ale máme, dámy a pánové, je to poje, máme první item teďka. Jinak ty jamat jsem si nestavil jako už nějak z principu věci, že jsem toho Garena nedával, tak mi přišlo blbý, abych ho vůbec pushoval. Takže ty jamat jsem nepostavil kvůli tomu, jo. Vím, že se staví, i minulou game jsem ho nestavil, protože jsem proti sobě měl Vulíka a ten tam měl pořád ještě junglera a nemělo smysl, abych ještě pushoval do toho, takže jsem si ho nepostavil. Ale jinak je asi ty jamat fajn na to pushování, aspoň si můžete někam odběhnout. Ale to v této týře teda jako nehrozo, no, že bych si někam odbíjal. To by úplně nefungovalo, to by úplně nešlapalo. No, to by mohlo být, by se mohl mít i Killinson, ale. Nějaký kamaráde praštím jednou po hlavě. Sice jsem si myslel, že budu muset dát Ignite teda ještě zdáli. To neskynu ani natáhnout na ten auto a tak. Ale máme Ignite a zkusíme zabít toho Garena, který má celou Trinitu. To asi ne, to asi nedám. Nepřipadá v úvahu, hleda, že by se někde objel začal točit jinde, nebo já nevím. Ale prostě asi nemá smysl, potřebujem. Kde co? Já bych potřeboval si koupit jeden jediný kryt item ještě. A OK, super, no, nevím, proč jsem ten Jin jako teďka běžel, ale jsem šťastný, že jsem běžel aspoň. Aspoň jsme měli přijít to zát nějaký asi, dáme, pánové. Normálně to nebude 2-3-0, nebo 2-8-0 pozor, nebo já nevím, kolik to jako může být. Ten má 4-2-3, jak má tu Ice Brunu, tak já ho asi nezabiju. Si myslím, že bych ho nedal. Jenom kvůli ty Ice Brunu, co má za boty, ještě žádný nemá boty, ale staví Ninja Tabi, ne? Předpokládám. Mám takový pocit, jestli nejde ještě nějaký tanky item teďka z mýho zeláka, nebo moc tady vystřelováka, nebo chtěl tady vystřelováka, si předpokládám, co já vím. Myslím, že nám tam Fča možná, ona nám umře. Hele, musíme to vzít takhle, ať máme to, já vezmu jednu pickaxe ještě a jdeme na to, postavíme Infinitu, no. A my teďka, když nás takovou pasivku, tak bych měl mít 90% crit nebo kolik. Máme se, že by. OK, už jsem se. Jau. Kolik má ten týpek? Má 10-3? Au. Dobře. Já s dovolením bych odběhl tady zpátky asi na top. Já s tím nechci mít nic moc. OK, toho kanon stejně nemáme. Ten kanon normálně si řekl, že s náma nebude kámoš. Počkejte, já tady jako. Já s ním asi fajtit ani nechcu.
No 90%, jsem si předtím, já jsem řekl 95, že? Neumím počítat, to OK. Já tady jako nevím, no. Já si tuhle tu z dovolení věnu, já jsem do healu. Třeba tady něco vymyslíme, škráda pane, třeba tady ještě něco vymyslíme. Toto kluku nevím, jestli tam... Ale skill to, i přes ten silence nebo přes něco. Au. Ten týpek už je strašně moc, tak jako ještě aby ne, když to. Dokážu Honza chytnout. Kdy Honza toho velkozáka chytnul, to je jediná normální asi šance, aby jsme ho dokázali zabít. Mám takový jako pocit, jo? Takový malinko vnitřní. A třeba to půjde. Já jdu na ten boss, zatím můžeš vzít ten top týdně, jestli chceš. Já jinou, jestli bych toho velkozáka zabil. Když máme flash ignite, bych mu vyflashoval Ečko, co? My jsme mohli dát, ne? Nebo ne? No spíš jako doufám, že měli dát, ale co já vím. Semka ani nejde. Mají tak na salámu, že semka nikdo nepůjde. Ten džin by semka mohl běžet, že? Nebo semka nejde. Ale no tak kluci holky, to stejně do semka, no tak nevadí, no. Někdo semka mohl běžet, ale všichni mají úplně na salámu. Někdo semka prostě za mnou nejde, oni běží na ten top zase. Pošli kluku, ty nemáš boty, ty hlavně už mi tam asi umře, on tam umře určitě, já nemám to, já nemám na nic. Já potřebuji tak BF potom. Už jsem tady týma. Myslím, že nám budu celá. No, Honza nemá nebo? Honza neměl teďka kde? Asi neměl, no. Pojď sem. Pojď sem! Já jsem dával ER už najednou, ale... Aj, já jsem jakoby nedocvakl, no. Oh my god, ale už jsem se chystal. Jsem si totiž popravil, já se přiznám, já jsem myslel, že má třetí auto a tak. Já jsem se na poslední chvíli všiml, že má čtvrtý. A už jsem nechtěl zareagovat, protože mi přišlo, že nedal tolik autoataků, ale dal. Já jsem se na něj vůbec jakoby nedíval. Takže se přiznám, že jsem si myslel, že má jeden to. Což by asi bylo jedno, mě možná zabili na ten klasický teďka. No, já si myslím, že by mě stejně zabil. To asi úplně jedno. Myslím, že by mi dal úplně stejnou čočku. Takže to bude něco. No, dáme si jedno BF, potom budeme infinitu. Potom to půjde, hele. Teď Eva dává docela čočku, hele. On smaže kohokoliv, i toho velkoza by měl smazat, podle mě. Není to ještě úplně ztracený, jako není to, dobře, kdyby ty věže jsme měli, tak by to nebylo tak úplně ztracený, možná toho jednoho draka, kdyby jsme jim tam vyčořili nějakým způsobem. Ale pořád, no jasný, no, jak jsem teďka zrovna říkal, pořád je to Eva, no, on smaže kohokoliv z těch, co by se potřebovali, Gina a velkoze prostě smaže. A já ale pro změnu nezabiju asi jako toho Garena, no. A toho zase ustřídí Verča, my si to musíme rozdělit tak, aby jsme to jako dávali, jo. To bude docela, bude to sice docela random, počkej, to se tady je. Co to desky, teďka mi dej pokoj chvilinku, teďka tady řešíme důležité věci a já jdu zabít celá se tady, teda zabít, a nevím jestli zabít, ale minimálně ho nachytat na švestkách. Má slow, ale má ult, jo, ten měl zelák jeden ušatej. OK. Už to, pohoda. Velká koza tady, pryč tady otaď, desky, teďka klid a nohy v teple. Teďka pohoda, tyjo, ale zase kdyby to Honza, ty... Tak já nevím, jestli bys ho zabil, asi bys ho nezabil. Co tady hoří děláte, počkejte. Ale tyka, co blbneš, hrabě ti, když před chvilkou byla to. Co to, ježiš, on mi věděl, on o mě věděl. Počkej, co tady, co tady blbneme vůbec. Jako... Co tady blbneme, no, asi jako... Myslím, že on se vůbec tu když nedíval, že tady ten velkost asi je, tyka, chudák. Jak tam měl svých problémů dost. Superino, to nebylo vůbec špatný, jen teda umřela Luxka, ale to se nedá nic dělat, no, já si jdu koupit tu Infinitu. Jak v takovýhle hře vůbec může mít 4-4, to absolutně nechápu, ale že vůbec nic neděláme. Že tady každý dává prostě one shoty. I ten Jin, i ten velkost. Ale potřebujeme, aby tady jako byla ta Eva, no. Oh. OK. Když se takhle nechá chytit, tak jako fajn, jak bacha na to velkost, ten jako, myslím, že dá QR a... My se tady jenom pod náma se zapráší, nebo po nás respektive. Doslova do písmene. Já bych strašně chtěl, abychom stihli dát toho draka, no, ale oni už ho dávají. Už ho tam lupou. No to je jedno. Já odpušuju ten top rychlosti. Dva nebo někdo asi vezme ten my tady. Draka jim prostě necháme, no. Nebude jim nechávat už jenom toho dalšího, aby neměli soulu, protože jinak mi z toho asi přepne. Tobě tady já s ním pomůžu. Klidně si to spoukni, já to... Jsem se malinko lekl, že mu to vezmu na ten auto a tak, no, už jsem měl takový malinkatý obavy, co si budem. Jako ten velkost se nechá chytit, sice umřel Honza, ale velkost se dám, takže pohoda, musíme to brát pozitivně, dámy a pánové, to dokážeme ještě, dokážeme to minimálně prodloužit tady tuhle tu game. Aby to prý nebyla 15 minutovka. A
Ale jestli to dokážeme vyhrát, to jako, to těžko říct. To nechci hlát, co se tam děje v té bázi. Já vezmu tuhle tu jednu waveu a jdu týme, jo. Ale já si ani nic nepotřebuju. Protože Pike umřel, Velkos umřel. Už jenom ten Jin bude dávat pecky a já tady podle mě můžu zůstat dávat tu vežu. Kolik má ten Jin? Aha, on je tady. Má 5-4, já jsem se zrovna chtěl dívat, kolik má ten Jin, abych se potom nedivil, až mi semka přijde, že by nás třeba dokázal ukajtit, a což si myslím, že dokáže. Myslím, že Jin mě normálně dokáže ukajtit, no, já teda běžím. No a tak to s tou Luxkou, jako kdyby tam byl někdo jiný ještě. Ale aspoň si dal ty zóny a koupil čas, hele, aspoň koupil čas, to je dobré, to není vůbec špatný. A toho Sila se tady oběhnu, já ho oběhnu, vám říkám. Já ho počapu, Sila sážinku, bocem za náma. Bocem, do! Ty šuhajáku, on běžel tam, no on běžel tam. Škoda, nevadí, jo to vejva tady na tom motu a to vezme Verča. Já jdu back, já přemýšlím, co si koupím, já totiž vůbec nevím. Skryty asi nepotřebujem. Skryty nepotřebujem. Já mu dám ještě slow, hele. Ať to stojí za to. OK. On za prásku, aby ani nepřeskočil. Dávaj toho, dávaj Barona, no. Byla škoda, že se nás tady ukázalo tolik. Tak jako kluci bohužel jako to tam asi sfouknou, no. A hlavně když máme ani tu útu odverči, že by to třeba nějakou obrovskou náhodou dokázala vzít. Ale zase bychom potom spíš mohli odchytit, hele. Já si myslím, že bychom potom mohli spíš zabít, jako k tomu Baronovi se nedostaneme, že jo. Nebo dostaneme? Ale oni jsou strašně low. Bakná toho Garena. Je, ale oni jsou to. Pocem, on má asi, on má flashando, OK. Ta velká koza tady vzadu. Hej, on tu normálně zabil. On to tam pošéfil, on tu šéfy spošéf. Šejte, pošejte, pošejte, já mu dám slovu aspoň. Ty Honzo, tu jsi odvážnej. Co to dám, otočil? Hota, hele, já dám tohle a du. Už letím zlatí, už letím. Takže jenom Silas a tohle, jo. Na tom botu, já půjdu asi na ten bot zlatí. Jo, Verča bude pušovat a já vezmu ten bot. Ne, to vezme ta Lux v pohodě. Já jdu pušovat taky. To zvládneme. Jdeme teda být, že nám ta vejva tady trošku jako pokulhává vzadu. Hlavně jak to ta Lux jako, nebo mám tam jít. Mohla tam mít asi Eva, no, ale tak já tam teda jdu. Já jsem se to skine ta Lux, no, ale ona to asi zlatí, no vlastně nemůžeš s tím. Já to hnedka tady spouknu. A já si vezmu s dovolením asi tohle, no. Za první se na ní dostaneme a za druhý bych je... Zase nevím, jestli to je dobrý nápad, opět jsem si spíš možná měl z Gunbladeu for fun. To já nevím, jestli to je jako botr. Nemají skoro žádný tanky, to nebylo moc dobrý, to nebyl dobrý nákup tohleto. Spíš proti tomu healování, ale uděláme takový myšmaš bylo to na rychlovku, tohle byla podle mě strašná blbost. Asi jsem si spíš možná mohl vzít ten statik, ale já jsem myslel, že skrz ty kryty už další kryty nepotřebujeme, což je vesměs jako pravda, jo, ale podle nám hodně pomůže, jak se aspoň na někoho dostaneme, podle mě, když budeme mít celý ten botrk, tak co, nějaký lifesteal se taky hodí. Zatím potřebenky tady a bakáky tam jedno neodchytí. Nevím, jestli je tady Varda, to netuším. Ale jako šel bych je. Jakože šel bych je určitě. Verča jenom koupí krve žíví, jak to je česky? Krve žíznivec. Koupí blada a... No. Já možná, jo. Musíme ho hele smáznout. Já i kdybych tady měl... Umřít! A já neumřu. Máme to! Oh my god! Gucci! Hlavně jak to vezme tam, to s tou Luxkou dáš, ne? To je jako v pohodě. To není zase tak jako úplně špatný, to tam prostě nějak jakože... To tam vyplácá, rozplácá. Ten lifestyle mi strašně pomohl teďka, strašně moc. Se to sice nezdá, já mu dám slow, hele, a pojďme ho tady normálně zdecimovat a zničit a jedeme dál. Jedeme týme dál, nebudeme tady vůbec oxidovat, prostě jako jdeme. Hodnem rychle, já to tady trošku botankuju, zmizneme, hodnem, všechno tady poplácáme. Dokázal bych teďka ukončit. Já myslím, že si to Honza chytne rovnou z báze. Kdyby to Honza tady chytnul rovnou z báze, nebo toho Jina, nebo toho hele, kohokoliv. Takže tady něco dokážeme jako udělat. No ne, toho právě ne. Já doufám, že to... Hlavně jako... jsem všichni neměl ultu jedna sekunda, do pytle, já jsem doufal. Byla škoda, že to Honza neměl, to bylo strašně blbý, že Honza zkoušel chytat toho Pajka. To bylo strašně to ono, hele, stáhněte to hlavně, 47 sekund a půjdeme tam. Protože on to z něho ten Pajk chtěl jenom vybejkit, že aby potom nemohl chytnout toho Jina a nikoho jiného, až vyjde z té báze. Ale
jsem si myslel poprvé, že už mi přichází ta ulta, chyběla jenom 2 sekundy, takže ona to byla pravda, že nám přicházela. Jen o malinkatou chvilku po nás, ale to bych jim asi nechal. Já myslím, že nic moc neudělá, ale ježiši, kluku, ut, jdeš tam, uteč, jdeš pryč, nemůžete tam hlavně, prosím. Já ani nevím, jestli by stálo za to, aby nám tam za to umřela Eva, jako já si to když myslím, že ne, hele kluku, já hlavně tam, no. Přeflešuj, au, teda přeflešuj, přeulti jsem chtěl, že se ne, To jsem právě, já si myslím, že to za to nestálo, já si myslím, že i kdyby to vzal, že by to jako, nevím, nevím, no. Myslím, že bychom je stejně dali. Ale jako je úspěch, že v takovýhle hře jsme vůbec jako udělali to, co jsme jako udělali, jo. Já přemýšlím, nepůjdu já to backdoornout normálně. Někdo takový zmetek jako, co? By možná šlo jako, a tak zpět nějaký máme. A nesmíte umřít, jo, nikdo. Nesmíte nikdo umřít, hlavně jenom dev, hlavně jenom dev. Jako musí tady mít tvrdý někde, ne určitě. Je tam Jin, velkost byl na botu. Velkost byl na botu, to je správně, no. Byl. Byl AA. OK. Teď mi viděla, hele, hlavně mi zrušte ty rikoly, když tak. Hlavně mi zrušte ty rikoly. Když tak. Jakože bychom v této hře vyhráli, tak si myslím, že si zasloužíme normálně nějaký velký ocenění. Protože, dámy a pánové, takovouhle game. OK. Jako ano, v LoLku je takový nepsaný pravidlo, že vyhrá téměř jakákoliv game. Jako téměř, jo. Ale viděli jste tu naší? Ten chudák Pigas měl 5 CSek v 8 minutě nebo kdy. A celkově jsme v týmu měli asi 20. And still, we got it. Oh my god. Já to nechápu. K vám Lorenzona. Já bych dal doma Pigasovi chladnou hlavu, ale dáme asi... Tohle to byly dva diváci samozřejmě, jo, takže to dáme třeba takhle. Podívám se na pick, já si fakt myslím, že byl to, že byl nějaký malinkatý level. No, 49. to je prostě začáteční, že jo. Takže... Ani ten kdybychom neměli velký, ale Verča měla obrovský. Eva dala i větší než já, ale... Jakože... To byla dobrá game, dámy a pánové. Nicméně, jak jsem si myslel, že základ do botrku byla blbost, protože nám to moc nepomůže, tak myslím, že nám to ten jeden fight úplně sejvnul, protože ta trucha lifestealu, co jsme měli a ten slow, nám podle mě zaručilo to, že jsme zabili toho Jina, že jsme se na něj dostali potom. Byl tam velkost a Jin, ne? Myslím, že jo. Myslím, že bychom si koupili něco jiného, takže to možná nevyšlo. Nicméně, dámy a pánové, doufám, že se vám video líbilo. Vidíme se zítra u streamu nebo u videjka. Mějte se všichni báječně a... Běžte si vyhrát takovouhle game nějakou. Zatím, čau.